Dnes večer. Výměna manželek na Nově. Noci v Rodante na Nova Cinema. Kriminálka Miami na Fandovi. Kutil Tim na Smíchově. Ordinace v Růžové zahradě v Telce. Atraktivní souboj NHL na Nova Sport 1 a anglický ligový pohár na Nova Sport 2. Nalaďte se s námi na správný relax. Příjemné sledování programu vám přeje Blue Style, vaše vyladěná exotická dovolená. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova. Dnes s Kristýnou Kloubkovou a Martinem Pouvou. Hezký večer, jsme rádi, že i dnes sledujete televizní noviny. Dobrý večer, pojďte se podívat, co všechno přinesl 11. leden. Silné mrazy stále trápí Česko, na mnoha místech popraskalo vodovodní potrubí. Podle prezidenta Zemana se po České republice pohybuje muž napojený na teroristy. Ministr vnitra ale tvrdí, že u nás není zvýšené riziko teroristického útoku. Dosluhující americký prezident Obama se posledním projevem rozloučil s funkcí šéfa Bílého domu. Česko má za sebou druhou nejmrazivější noc letošní zimy. Teploty klesaly i pod minus 25 stupňů Celsia. Silné mrazy tentokrát způsobily starosti hlavně vodohospodářům. Na mnoha místech totiž nevydrželo potrubí a popraskalo. Voda se rozlila v Plzni i ve Zlíně na sídlišti Jižní Svahy, kde zůstalo bez pitné vody na 10 000 lidí. Další tisíce pak v Praze, kde dělníci opravovali 3 velké havárie.